Dobrý den, moje jméno je Pavel Pekárek a dnes bych vás rád přivítal v pražských Bohnicích, a to konkrétně v ulici Toruňská, kde v prvním patře tohoto panelového domu nabízím hezký byt 2+1 s lodžií. Pojďte se na ně podívat. Byt se stává ze vstupní chodby, obývacího pokoje se vstupem na prostornou lodžii, útulné kuchyně, pokoje, koupelny s vanou a samostatného WC. Přímo před domem najdete tohle krásné dětské hřiště a jen pár kroků od domu supermarket Lidl. Na zastávku autobusu to máte asi 2 minuty, odkud se pohodlně dostanete na metro C Kobylisi. Obchodní centrum, školy, školky, dětská hřiště i spoustu příležitostí pro sport a relaxaci, jako například Čimický háj, botanická zahrada, akvacentrum. Nejen to zde najdete, pokud se rozhodnete, že se Bohnice stanou vaším novým domovem. Pokud vás nabídka zaujala a chtěli byste se přijít na byt podívat, tak mi zavolejte nebo napište a domluvte si prohlídku. Budu se těšit.